It's our pleasure to be here. Right. Thank you very much for your time. Thank you. Anzora, please, be here. Thank you, Anzora. Vítám vás na půdě Českého senátu, kde... Dobrodošli na Český senát. My máme dlouhodobé odnosy za jedničky. Bola teda ja predstavám celá tá delegácia, to je reči si celé to predsedníctvo na Senátu. Predsedátor na komitétu za obranu. Víme, že váš čas je omezený, tak se budeme snažit o poslední události, které jsme se zúčastnili, byla konference. Dvě čtvrtka i držané teklavy na balkánský té. Máme vztahy bez jakýchkoliv problémů, ale na...